Rok nebo dva jsem hrál a hrozil se těch chvílí. Já jsem vás proklínal a vy jste se mi mstili úpěním zoufalým z hlubiny nitra svého, však už vás zahalím do sukna zeleného. Když zaskřípěl váš hlas, stiskl jsem vám krk štíhlý, tak moci rozbít vás úderem těžké cihly a potom rošlapat kobylku matní kluby. A neuměje hrát. K těm houslím byl jsem hrubý. Ano, malá ukázka z nádherné sbírky Mamince od Jaroslava Seiferta, moje oblíbená báseň Housle. Možná se vám už říkala, moji milí posluchači, protože já ji miluju, ale nikdy nebyla tak trefná, pokud jsem ji říkala, nebo její ukázku, jako právě teď. Jednak tu máme stejné iniciály, Jaroslav Seifert a Jaroslav Svěcený. No a pak, když už jsem řekla Jaroslav Svěcený, tak je jasné, proč jsem vybrala právě citaci z této nádherné básně. Jarošku, už jsi měl dneska housle v ruce? Nemyslím v tom futrálu, co si přines. Myslím už, jestli si zmáčkl kobylku matní kluby. Já už od 8 natáčím, takže už jsem měl 2 hodiny v ruce a jsem docela rozehraný. A ty jsi taky teda velmi časné a pracovité ptáče. Ano, ty máš ano. Takovou malou pauzičku na kafe s námi. Je to přesně tak, jak říkám, my OSVČ pracujeme stále. Dobře, tak Jarošek si celý teď ale rozhodně pracovat nebude. Budu pracovat já. Těším a se. Velice ráda s ním povedu rozhovor. Dnes na dvojici. Jaroslav Svěcený je jedním z nejvýznamnějších a nejznámějších houslistů u nás, také takzvaný popularizátor houslové hry. Natočil asi 44 CDček, DVDček z díly světových a českých autorů, ale my vás dnešním předprázdninovým blízkým setkáním pozveme mimo jiné i na letní Open Air Festival hudby na Dobříši. Krásné dopoledne, Jaroušku. Krásné dopoledne, ahoj. My si takhle říkáme, já bych to měla asi vysvětlit, bych možná správně říkat Jaroslave, ale my jsme tak se známe tolik let, tak si tak říkáme, tak snad to bude přijato i veřejně. Já doufám a přeju si to. Děkuju. Pojďme se ještě vrátit k té nádherné poezii. Jsem ráda, že tě potěšila, řekl jsi mi to potom. Ano. Znáš ten pocit, který pan Seifert tak nádherně vystihl? Chtěl jsi někdy rozdupat housle obrazně, samozřejmě tak, jako dítě? Musím říct, že, jako, že bych je chtěl rozdupat, to ne, ale tak samozřejmě byly situace na hudební škole, ještě na hudebce, my jsme ještě chodili do LŠU, že jo, tak byly chvíli, jsem je prosolil, teda asi po hodině, tak asi 3x. Jo. Co to znamená prosolil? Prosolil znamená, že jako paní Čulka přeci jenom na mě asi vyvíjela větší nějaký tlak a já jsem to nějak psychicky úplně nedal, ale táta ten stál vždycky za dveřma. Já jsem chodil v Hradci ještě do hudebky, kdo to tam zná na Dukelský, ta už dneska neexistuje dávno a teď on vždycky, já jsem přišel a pompovídá, teda člověče, já tě obdivuju, abych tam nechodil. Já jsem říkal, to je hezká motivace, tatínku, to se ti opravdu povedlo. Jsem legraci. No takže občas, ale dneska jsem rád, že jsem zase měl přísný vedení, ono to taky. Ono to přísný vedení byla ta paní učitelka. No jasně, než no, tatínek, jasně, to je jasné. To je jasný, že jo. Tak tatínek mi tam jenom vedl, to je v pořádku, ale tak možná, to že ta dobrovolnost toho tatínka zase možná, že tě netlačil on, ne, že trošku ne. To bylo na tobě, mohla hrát pozitivní roli. Já jsem měl předtím jako hlavního vůdce v houslí byl můj děda, že jo, ty housle do ruky dál, ale tohle už bylo, že tam jsem byl samozřejmě hodně nezletilej, no tak to mě vždycky odváděl domů, tak tam čekal třeba půl hodiny dopředu a tak poslouchal, co se za dveřma děje, že jo. No a někdy se děli takové, co to hraješ, co to děláš, že jo, no tak prostě toto je, no. Kolik ti bylo let? Tohle, když mě hodilo tak 6, 7, 8. Prostě ta liduška, když začínala, no, s přípravkou, ze vším. Přece jenom, že jsou nástroje, za které, když usedne to dítě, tak to něco vyloudí a je to motivační. No. Housle prostě první vyloudění, nemůžeš moc nic vyloudit, by byl asi zázrak, takže to jako může skřípat, jak řekl pan Seifert. Tak co tam motivuje to dítě v 6 letech? Jako? Tak tam je důležitý, aby ten kantor, což teď zní možná po tom, co jsem řekl, zvláštně byl trošku psycholog, že jo? Protože přeci jenom nejstrašnější je to tomu dítěti otrávit. Že jo? Takže fakt je, že musí být trošku trpělivý, protože ty si tento musíš nejdřív naučit vyrobit. Takzvaně. Takže pravá ruka dělá něco jiného, levá ruka dělá něco jiného, na teď se to nějak skloubí a pak se teda ty první tóny. Já jsem měl první koncert v mateřské školce, takže se mi to odpovědělo. Takže to, já to vím díky tomu, že mám černobílou fotku, že jo, kde mám takový účes
dres, který byl podle hrníčku teda udělaný, takový, já měl jsem takový zvláštní umělohmotní botičky s takový tý umělý košešiny, to teďka strašně frčelo, jo. A tenkrát si pamatuju, že to už jsem hrál jako písničky. Tak to ti muselo být už 5 let třeba, to mě bylo, tím, to muselo být já ještě jsem mladší, byl, já jsem šel o rok později, takže jo, možná necelých 6. Takže díky tomu, a za mnou byla Perníková chaloupka, která věděl jsem, že jsme hráli ještě pohádku o Perníkové chaloupce, takže to bylo první vystoupení, díky tomu, že to mám zachycený, tak to vím. A pak už tady třeba taková ta další, ten kritický bod, jako je puberta, tam už nepřišel vzdor, nechtěl jsi to tam třeba vzdát? Já jsem, tím, že jsem byl v tom Hradci, tak jsem rád lyžoval a samozřejmě protože do Dešního, že bylo blízko a to jezdili jsme s rodičema a tam jsem trošku pak frčel hokej s tenisákem, že jo, takže to taky, a teď já jsem na ně viděl, když ty kluci hráli, takže jsem cvičil povinnou hodinu a už jsem se těšil, jak půjdu hrát, tak a to mě vydrželo tenhle krize asi rok a potom v roce se to zase zlomilo a pak už jsem na tyho se chtěl hrát jako pořád, pak už to bylo dobrý, vždycky byla nějaká soutěž hudebek a tak nám tam dali nějakou cenu a já jsem byl šťastný, že jsem pocvičil, že jo, a tohle to, my jsme dostali třeba struny, což tenkrát bylo třeba za mých mladých let takové jako zázrak dostat z Rakouska struny, to tady bylo nedostatkový zboží, no takže já byl šťastný, že je mám, že byla jo. Byla chuť hrát, ano, pro rakouské struny. No, protože hráli dobře, ono tenkrát nic jiného nebylo, takže a to ostatní za moc nestálo, takže tohle fakt jako bylo dobrý, takže motivace došla a pak už to bylo jako pohodě. To už bylo jasné, že to je dobře vybraná trasa. Vlastně. Jo. Jak jsi řekl, že každou rukou musíš hrát něco jiného, tak si říkám, že ty jsi odmala vlastně trénovaný proti takovému tomu roztomilému předsudku trošku, že jenom ženy zvládají víc věcí najednou, tak ty jako muž evidentně taky zvládáš víc věcí najednou, když umíš levou a pravou rukou a třeba organizuješ festivaly, že? Já si myslím, že se blížím poměrně slušně k Ferdovi Mravencovi práce všeho druhu, jo, ale my jsme se to učili v době, kdy jsme byli námu, tak neexistoval žádný nějaká, aby jsme se naučili, jak vést agenturu třeba, nebo tohle, já jsem si všechno naučil z úleku, jak já říkám, protože to byla praxe, že jo, ale naštěstí jsem měl okolo sebe lidi, kteří tu praxi uměli, takže mě zaučili a já jsem si vlastně uvědomil, že pokud si bejt, že jo, my, ta kultura se dělí na dotovanou a nedotovanou, že jo, dotované jsou symfoniáky, ty mají klid, že jo, ty prostě si tam vymýšlejí dramaturgii a tohle, když to my hold, kromě dramaturgie musíme dělat ty věci, co tam už za ně dělají, za ty muzikanty, jiní lidi, že jo, tak to tak je, ale já jsem se s tím, já si nestěžuju, já jsem rád, já tady celý život vlastně jsem to osvědčil, že jo, a dělám tohle a pracuju na tom a vymýšlím pořád nové věci a zatím mě to žene dál. Právě my se k tomu teď nádherně dostaneme za chviličku, protože nám teď Jaroslav Svěcený bude hrát, nebudu ho nutit tady ve studiu, máme to nahrané, my tě pustíme, budeš poslouchat sám sebe a ostatní mého dnešního hosta, ale dostaneme se právě k tomu Open Air Festivalu hudby na Dobříši, protože tam opravdu také si Ferda Mravenec práce všeho druhu, jaké konkrétní, to si řekneme za chviličku na dvojce. Musím říct, že se až obtížně vstupuje do nádherných tónů houslí v provedení Jaroslava Svěceného, mého dnešního hosta. Ostatně to je vlastně jiný druh poezie, jedna je ta slovní, kterou jsme začali, tohle je také poezie. Je tady nádherná skladba. Máš ji ještě na repertoáru, hraješ jako aktuálně, nebo je tohle nějaká nahrávka už z jiných dob? Tohle je ku podivu, jak jsem teď zjistil, já jsem furt přemýšlel, jestli to je něco hodně starého, ale ono to není zase tak starý, to je ta moje předposlední deska, takže to je, tam jsem točil samý takovýhle krásný věci, protože jsem si ji nadělil ke kulatinám. To je ta no, to je ono, to je Way of Life, to máš tady. No, protože tam je velmi pestrá žánrově, tady už jsme na ní došli, však festival nám neutekl. Ten si zpromujeme hnedka potom. Ale co teda najdeme na tomhletom krásném dvojalbu? Tak já jsem si nadělil to, že já jsem nějak točil drtivé většině jenom klasiku a tohle to je, tady je Elton John, tady je Michel Columbia, takže je tam Piazzolov Oblivion, že jo, tam Vokalíza, jsou tam Thousand Years od Christiny Perry, kterou teda dobře znám, takže to... Osobně? No, takže jsme si dovolili udělat jednu úpravu teda takovou, že to hrajou housle. Prostě tady vlastně neslyšíš kromě Kinova dětského sboru v jedné skladbě, tak neslyšíš zpěv, ale jsou to skladby, které se jinak zpívají. A my jsme to, no, zpívají ty housle tady. Ale tady zpívají ty housle a ty aranžeři, mladí kluci, naši skladatelé, tak jako musím říct, že udělali, jako předvedli krásný výkon a my jsme díky tomu to natočili, ono to najednou zní jinak, že jo, přece jenom ty housle, píseň beze slov, jak tomu říkám, no je to jak Čajkovský, že jo, a ono to tady funguje a nakonec, dokonce jsme tam udělali i v nový verzi muziku od Johna Williamse a taky pochopitelně tenkrát na západě, protože já jsem říkal, tak já to natočím takovou tou něžnou pokorou, jako
je to v tom filmu, protože to je smutný film, že jo, pochopitelně. A tak ono to najednou s tím symfoniákem vyzní nějak všecko jinak. No. Takže jsem si natočil dva kotouče plný muziky. To je nádherný. No. To je nádherný, no. Ty máš čas se dostat muzice k poslouchání tak úplně, že to je nepracovní, no. Že to nikam nepřipravuješ, že prostě si jen tak sedneš a jenom pustíš si doma hudbu, nebo to právě hudebník moc nechce? Jo, to jedu doma ne, protože já přijedu domů v noci většinou a to já to poslouchám v rádiu, poslouchám to na nahrávkách, teď v tom novém autě už teda bohužel není CD přehrávač, takže si to všechno přendávám na ty flešky, ano. Že jo, na ty různý ty a tak to do toho dám. Mimochodem tahle muzika vyšla i na tenhle z těch, to vypadá jak nějaký parfém, že jo, vždycky vypadá hezky. No takže to vím, že tam to hraje. A on to hraje teda dobře, to mě až překvapilo teda technicky. A tak. Jak to všechny tyhle skladby, které si jmenoval, vyžaduje to pak technicky, nemůžu si to úplně představit, vyžaduje to něco trochu jiného od tebe? Musíš na to trénovat jinak? Nebo ten jazyk těch houslí je, řekněme, úplně univerzální pro jakoukoliv skladbu? Jsou tam čtyři různý žánry a samozřejmě to nemůžeš hrát jako Beethovena. Mm-hmm. To je prostě, to tak je, ale tak je, jde o to mít na to cit, feeling. Můj děda byl kapelník a tak asi jsem něco trošku z těch věcí multižánrových pochytil a mám to v genech a mě to strašně bavilo. Já jsem si to prostě přál, aby jsem natočil jednu nějakou disku, která je úplně jiná. To se tady teda povedlo a díky producentovi Richardovi Ligertovi jsme to prostě udělali. A virtuos tvého kalibru musí ještě trénovat třeba etídy a takovéhle věci, všechno. Nebo nemusíš? Musíš se udržovat a ještě taky musíš trénovat tak, aby ty ruce si nepřehrála, protože samozřejmě s tím přibývajícím věkem, tím, že ten repertoár mám poměrně široký, tak není dobrý jako přijet mít 4 hodiny v ruce na volantu. To je systém Kateřina Tuhá, jak já říkám. Jo? A to prostě máš stuhlý a teď přijdeš, jo, a teď se rozehráváš a cítíš, že potřebuješ takový 5-minutový zahřívací kolo. Takže to jako si teda dopřávám a radši tam přijedu včas, což teda někdy je docela což asi naši posluchači vědí dneska jezdit po českých silnicích a v podstatě trochu umění. Jo, velmi všestrannýho teda, že jo. No takže já tam přijedu a vezmu si housle, musím se v klidu rozehrát, pak je to dobrý, no. A první, než půjdeme k té Dobříši, už se nám blíží, no. A zahrajeme si a půjdeme na ní, ale řekl si, ještě nesmí se ani přehrát ty ruce, to se stane co? Jako když hraješ moc dlouho, až jako s tím problém jako v posilovně namůžeš. Spoustu lidí, já znám spoustu lidí z minulosti, i z dávný, jak skončili vlastně tím, že začali mít problémy se šlachama, přehráli šlachy, kdy byly někde v zimě a teď se jim něco v těch rukách stalo a je hotovo, že jo, prostě je to přeci jenom, ty ruce jsou součástí našeho těla a prostě hold někdy, když se k ním člověk chová ne úplně dobře, tak já nejsem teda cimperlich, já odnesu věci a tohle to, jo, ale fakt, že neřežu na cirkulárce, to jako nedělám, teda, protože jako nejdu tomu naproti, to se teda přiznám, to jako ne, ale jinak fakt je dobrý, nebo před koncertem tát vyloženě těžký věci, to není fakt dobrý, protože ty šlachy potom najednou, mně se to teda jednou stalo a měl jsem teda 3 neděle co dělat, jenom to začalo bolet a pochopil jsem, že teda tady není žádná legrace, takže mastičky začaly fungovat a to jsem u doktora, ale všechno se to zvládlo. Takže si od té doby dávám velký pozor. No. No a teď už se dostaneme k té Dobříši, která nás čeká 15. až 18. srpna. Celé to zařizuje Jaroslav Svěcený, ne sám. No ne, kdo víc, co víc, to si řekneme za chviličku na dvojce. Jaroslav Svěcený, houslový virtuos, který se mi dnes představil jako Ferda Mravenec práce všeho druhu, rozhodně aspoň v souvislosti s přípravami festivalu na Dobříši pro 15. až 18. srpen. Já jsem se na to dívala, ty tam teda jako opravdu děláš úplně všechno. Ale ne sám. No já vím. Takže, jsme na to dva, tak, to, no, to tak, všechno. Ale... to opravdu je vás hodně. Zdenka Žádníková, veď kolegyně z Jevického divadla, herečka. Tak ona tam odsaď je, má tam rodinu, že jo, takže to tam zná dobře a já jsem ten zámek od jak živa miloval a jsem rád, že my jsme to v podstatě založili vymysleli v době covidu, protože jsme si říkali, že je potřeba, že pro nás osobače, teď to víme všichni, úplně odřízli od všeho, že jo, myslím, že jsme byli jedni z posledních, co vůbec rozvolňovali, že jo, fotbalisti a hokejisti ty už dávno hráli a kultura nikde, že jo, ale takže se vymysleli tyhle ty věci a já jsem byl nesmírně rád, že ten zámek najednou díky té muzice, protože my hrajeme venku,
zásadně venku. Takže hrajeme jak na nádvoří, tak zahajovací koncert je ve francouzské zahradě, která je teď perfektně opravená. Dneska vlastně ten zámek je v rukách Colorado Mansfeldů, což jsou nesmírně fajn lidi, ušlechtilí, a já mám radost, že jsme mohli něco takového založit, ale samozřejmě ty začátky byly vyloženě tvrdý. Jistě pomáhá nám město. Děláme prostě vlastně základ. Zdenčiny děti tam z začátku opravdu dělali úplně i takovou pořadatelskou službu, jo, ale dneska už to začalo nabírat na takový intenzitě, že už ty lidi tam jezdí z celé republiky a je to skvělý, takže letos tam třeba máme Evu Urbanovou. To je závěrem, no, na to se těším, no, to máme na nádvoří, ale ve francouzské zahradě 15. máme zahajovací koncert a my jsme taky oslovili mladý interprety, protože ty to tady jednou po nás převezmou, že jo, takže ať už začnou. Už se zabíhají. Tak tam máme asi jednu z nejlepších současných českých klarinetistek, Aničku Paulovou, potom 11-letého Jardu Pokutu, což je... Akordeonista, no to je, to je, ano. To je, já jsem s ním zrovna včera hrál, tak to je fakt tajfun, to prostě on přijde a hodí hlavou a je to tam takzvaně, takže to je paráda, no a samozřejmě budu hrát s orchestrem, takže já s nima taky zahraju a Zdena to bude moderovat, ale to už je to finále, že jo, protože to už na pódiu, já vždycky říkám na odměnu, už na poli už je člověk za odměnu. Ty to celé organizuješ, tu dramaturgii jste vymýšleli, to ano. Znamená, že ty musíš ty lidi kontaktovat, nebo na to někoho máš, nebo vyloženě to s tou Zdeňkou děláte sami? Děláme si to sami, protože jsou to většinou lidi, s kterými už v kontaktu jsme. Ona tam taky vytvořila i prostor, protože chceme zaujmout taky mladí lidi a děti, takže tam máme i pohádky dopoledne. Ano, Divadlo Dlouhé, ne? Ano, Lockhart je tam, což je teda bezvadný. Jo. Já mám radost, že se tam de facto ty 4 dny tak jako střídají ty generace. A je to de facto takový ten úkaz toho, takový ten kontrast toho, že když si pustíš zprávy, tak slyšíš samou negaci. A tady to je přesně naopak. Ty lidi potřebují taky kontrast v životě, že jo? A tady je to tak, ta kultura najednou funguje úplně jinak. Já dokonce mám pocit, že ty koncerty mají terapeutický charakter, protože já nevím jak ty, ale divadlo je přeci na tom stejně, že jo? To je terapie. Vážně napsané, vy tam vyloženě prý máte nějaký úplně jako projekt muzikoterapie. Ano, máme. Jeden ten den je do tomu až ne, ano, že jakoby, ale ano, úplně. Ten je spojený s Varhanama. Aha. To je jediný koncert, který není přímo v areálu toho zámku, ale je naproti v kostele Nejsvětější Trojice, tak prostě přejdeš ulici, ale není to v tom areálu. A tam bude hrát taky mladý vynikající varhaník Adam Suk. Bude k tomu takový speciální text, bude tam zpívat arménská pěvkyně Varine Mkrtčyan. Já jsem se to učil velmi dlouho, takže vím, že Mkrtčyan je správně. To jsou samý souhlásky. Mkrtshiyan. Tam není samohláska. Ne, tam není samohláska. Takže teď tady perlím, ale mám velký výcvik za sebou. Jo. Samozřejmě se těšíme, že vlastně ta muzika, ty varhany ještě mají takovou věc, že se tam léta na ně vybírala sbírka, na který jsme se teda mimochodem benefičníma koncertama taky podíleli a dneska je skvělý, že ty varhany fungujou a já si myslím, že to je přesně to, co by měl člověk taky vedle té svých práce, nechci říct běžný, to není běžná práce, co děláme, máme všichni štěstí, že můžeme dělat to, co nás baví, ale tohle to k tomu patří a to vlastně de facto i pomohlo tomu festivalu, takže každý, děláme tam pořad o Johannu Sebastianovi Bachovi, který Zdenka, ona studovala asi 7 knih o Bachovi a de facto ona udělala to, že z hudebníků se stávají na chvíli herci, jo. Takže je přesvědčila. A hraje divadlo. Jo. A je to pro nás je to teda adrenalin, že jo, samozřejmě. Jo. A hraju Bacha a ty kolegy a tohle stále. Teď sleduješ ten text a teď dohráváš toho, ten Bachův koncert, že jo, houslově, a teď dohráváš, říkáš, co teď říkáš? Jaro, soustředit se, co teď říkáš? Ještě jednou se soustředit. Jo, dobrý, a teď ti to naběhne, jo. Ale jako já od té doby vás, herce, obdivuju ještě daleko, daleko víc, protože mezi tou hudbou je to teda fakt jako něco povídat, to, moderovat si to. To je něco jiného, to si myslím, že už dneska celkem zvládám, ale hrát tu roli, to není žádná legrace, takže obdivuju váš kumšt nesmírně.
No, zase obdivujeme houslového virtuóza Jaroslava Svěceného, který je naším dnešním hostem. Tak tedy pokud se těšíte a navnadili jsme vás dostatečně s Jaroslavem Svěceným, houslovým virtuózem na Open Air Festival hudby na Dobříši, tak jsme velmi rádi. Nebudeme prozrazovat všechno, ale rozhodně to je pestré. Pro děti, pro dospělé, vím, že nějaký street dance a klasika se bude míchat. Ty vůbec rád mícháš ty styly. Ano. Ale tak mě napadlo, on to není tvůj vůbec první festival, ale tak ty vůbec hodně cestuješ a jezdíš. Pojď mě teď, Jardo, říct, a vy klidně víc míst vyber, máme na to čas, kde jako na nejzajímavějším, nejméně představitelném místě si kdy hrál, kam bychom si tě jako nezařadili a ty jsi tam hrál. Tady v Tuzemsku nebo venku? Všude, vem celý svět, vem klidně vesmír započítej. Vesmír, tam jsem ještě nehrál. Jsi byl na měsíci, klidně pojď s tím ven. No, tak určitě Indonésie, že jo, tam jsem hrál pětkrát a tam, já jsem tam, tak, dokonce jsem hrál i na Bali, kam ostatní jezdí na dovolenou, tak tam byl festival, který podporoval vlastně léčbu nebo problematiku autismu, takže to bylo i z Austrálie dělaný takový festival a sociální, to bylo teda nesmírně zajímavý i po té stránce obsahový. No a jinak jsem tam hrál třeba na Surabaje, že jo, což je taky nádherný místo, který stojí za to vidět na Jávě, tak Jakarta, to je jasný, pak jsem byl v takzvané Jogdě, to je Jogjakarta, teda to je velmi zelené město, úplně nádherné, takže já třeba Indonésii teda miluju, proto jsem s ní asi začal. V Indii taky zajímavá lokalita a tam ta Indie, jak je veliká, tak to je, každá lokalita je jiná. Tak když jsem začínal v Indii, jak jsem byl poprvé v Bombay, to bylo na festivale, který dělala nadace Zubina Mehty, slavného dirigenta, který tam odseď pocházel, no, pochází. A pak, když člověk jede na holu, letí do Kalkaty nebo do Bhubaneshwaru, že jo, tak to je ta velikost a ta zajímavost, jak ty lidi přijímají tu klasiku, je až překvapivá, protože tam v Kalkatě je 22 tisíc studentů hudby, jo, na škole a z toho 2 tisíce hraje na housle. Jo, takže to je fakt jako dobrý, takže tohle jsou zajímavé. Jinak exotická místa, no tak hrál jsem na pyramidě v Teotihuacánu na Sluneční, protože to tam tenkrát, musím říct, i naše ambasáda v tom zapracovala, aby se získala povolení příslušná, a já jsem hrál nahoře Bacha a hrál jsem na takovým majském koberci a okolo stály lidi, ale muselo to být pro omezený počet, protože tam není zábradlí. Ano, takže ano, tam by spadly opatrní, že to by nebylo úplně dobrý. No a teď koukáš, že jo, a naproti ta druhá pyramída, že a teď hraješ, a tady bylo známý, že u této pyramidy to prostupují určitý siločáry a ty siločáry fakt fungujou. Já jsem chvilku sledoval, že se mnou něco děje, a bylo to úplně fascinující, co člověk zažije. Dostal jsem se s hudbou i do takových exotických míst. Jako, já miluju teda římský památky starořímský, jo. Takže jsem hrál v Libii třeba, jo, což jsou nádherný, díky tomu, že tam těch turistů moc nejezdilo, tak se zachovali, dokonce některé nejsou ani vyhrabaný, že jo, ještě pořádně, tak to jsou Sabrata, že jo, ale tyhle ty místa, to je prostě něco úžasného. V Alžírsku jsem hrál, to byla tý francouzská kolonie, a já jsem tam hrál, to mi nebudeš věřit, s Varhanama, protože tam je Notre Dame de Afrique, to je zmenšenina pařížského Notre Dame, no a ta firma, co stavěla ty Varhany, stavěla taky v tom Notre Dame, takže v tom pařížském, takže ty Varhany zněly úžasně, a já jsem tam hrál s Varhaníkem Vaškem Uhlířem a on psal knihu o Varhanách a on říkal, já tam tady mám sebou, já si tady ještě musím hodinu zdržet, on se přeblíkl do nějakých montérek a celý ty varhany prolez a nafotil a říkal, tahle krásný varhany už jsem dlouho neviděl. A když jsem mu volal, já jsem říkal, pojedeme spolu, poletíme hrát do Alžíru, a on říkal, to je vtip, ne, že jo, to je nějaký, no a když viděl ten torstor, no tak skutečně do toho do Afrik zabral. Takže takovýhle místa člověk zažívá občas, hrál jsem v Petře před skalním chrámem. A tam vlastně museli, to pořádala německá agentura, díky ní jsem se tam dostal, a bylo to zážitek, protože oni museli, že jo, tam není proud, Nový Petře je, ale ve starý nic, takže tam bylo tisíce lampionků. A teď já jsem si furt vybavoval toho Indiana Jonese, že jo, toho Harrisona Forda, no a teď jsem říkal, akorát mě zklamalo, že teda tam ten chrám teda v tom filmu je daleko větší od minut, tady to je jako i mělkoučký, takže tady to mě, ale já jsem hrál, díval jsem se na tu průru, co běžel
s tím koněm. Takže to byl, hele, a teď čisto, to znamená, tam byly hvězdy v naprostém, to se spole toho mohla ty hvězdy učit, no prostě už větší kýč být nemohl, prostě všecko tam, všechno tam bylo tak, jak má být, a to byl taky velký zážitek, že jo, samozřejmě jsem hrál v řadě koncertních sálů, nádherných tohle, ale člověk si vlastně vzpomíná nejvíc na ty jako ty mimořádné události, a to tady bylo, pak jsme šli tou průrvou do toho hotelu, do té Nový Petry. Mám rád třeba taky místa, jako je Libanon, jo, dneska tam jsem nehrál až tak dávno, teď se tam dějou věci, že jo, v téhle lokalitě, kde si člověk jenom přeje pro Boha, aby to dopadlo co nejlíp, a strašně mi to jako drásá, co se všecko děje jako v těchto lokalitách, jo, a to byla dřív Paříž Blízkého východu, takže to místo je krásný, ten Bejrút, myslím třeba, jo, a zahrál jsem tam v kostele, protože tam prostě jsou nádherný kostely, kde se dělají koncerty, tam se dělal festival ze Slovenska, tam hrál zrovna v té době pan Marian Lapšanský, geniální slovenský klavírista, taky myslím, že ředitel slovenský filharmonie, takže tam bylo z různých zemí opravdu perfektní obsazení a člověk, jak se považoval za čest, že ho tam pozvali, prostě zaplať pánbu, že jsem to ještě zažil. Když jsme u Sýrie, tak jsem zažil festival v Damašku, kde jsem hrál. Teď jsem potkal paní Filipy, protože dostávala ve španělském sále cenu, a tak jsme na to vzpomínali, ona tam akorát nastupovala, že jo? Takže člověk těch zážitků má spoustu, ale pak pochopitelně je rád, když hraješ někde ve státech a poznáš Oregon třeba, který jsem předtím vůbec neznal, jenom z obrázků, a Mount Hook, že jo, a teď tam hraješ v Portlandu, kde věčně leje, a v Seattlu, kde taky věčně leje, ale jsou to místa, které jsou spojené zase s krásnýma sálama, takže to jako všecko, jo, ale tyhle ty cesty, já jsem říkal, to jsou zážitky, které člověku nikdo nevezme, a jsem rád, že jsem to v životě dal a že jsem tu možnost měl, a jsem za to nesmírně vděčný. Jako, že jsem takhle krásně předal, to se poslouchá úplně. Vidíš, jedna báseň. Jaroslavem Jaroslavem Svěceným. Povídáme si s houslistou Jaroslavem Svěceným. Myslím, že už jenom o tom, kde byl, bychom si mohli povídat jedno celé blízké setkání, ale my víme, že v létě bude. Na Dobříši to bylo to podstatné, co jsme si k tomu řekli, ale když už jsi mluvil o svém kolegovi, který tak bedlivě zkoumal varhany, tak ale ty takhle bedlivě zkoumáš housle. Ano. Chystáš publikaci dlouho, ale bude asi letos finišovat. Pojďme k tomu, protože ty ses dotkl asi nejstarší hously, jaké existují. Tak ty nejstarší jsou ty 16. století, ale v té publikaci, protože to jsou nástroje, které jsou ze soukromých sbírek, takže nikdy nebyly publikované, což je na tom to nejcennější. No a ty nejstarší jsou z roku 1620. Postavili je Giovanni Paolo Maggini, hrála na ně dlouholet kdysi vítězka soutěže královny Alžběty v Bruselu, vynikající Belgičanka. No a vlastně ta kniha celá bude o italských, francouzských, německých a samozřejmě také českých nástrojích, ale vyjde v angličtině, bude samozřejmě s dodaným ještě německým překladem ve zvláštní speciální publikaci. A ta kniha, ona se připravovala dlouho, ale opravdu finišuju, takže by měla vyjít na jaře 25. A samozřejmě nejtěžší bylo de facto nafocovat ty nástroje, protože se vozily z 12 zemí celkem. Vozili ti nebo i ty jsi někdy cestoval za nimi? Protože jsou to lidé, kteří mě důvěřují, tak jsem vozil ty nástroje já prostě. Jo? Byly připojištěné, prostě všecko. No, oni to nechtěli dávat nikomu z ruky, já to na druhou stranu chápu, ale přeci jenom nás to tím pádem logicky časově malinko rozsochalo, jo? Protože jsme potřebovali víc času. No a teď jsem začal psát ten text a píšu a najednou zjišťuju, že některé ty staré publikace tam mají jako chyby, ale ne, no a oni od sebe opisovali ty lidi, že jo, jak to bylo, což se tak běžně dělá. No a já jsem si říkal, určitě tam taky asi třeba v textu najdou, až to budou číst někteří historici třeba nějakou odchylku nebo tohle, ale já se snažím prostě opravdu ty věci zjistit. Třeba opravit tedy některá fakta, prostě je to úplně a některá fakta nezjistíš, takže tam můžeme říkat prostě asi, nebo to, protože třeba problém je s narozením Stradiváriho, třeba když už jsme tak u toho, že jo, ten problém je s narozením těch nejslavnějších, nebo úmrtím těch nejslavnějších, ale důležitý je, že jsou tam i příběhy, protože já chci, aby to nebylo jako jenom, i vlastně fakta. Vydavatel nechce, aby to nebylo jenom encyklopedie, ale aby to byly příběhy o těch lidech, protože ty lidi byli z masa a kostí, a to je stejný, jako když někdo píše o skladatelích, že jo, tak ty skladatelé prostě měli nějaký svůj příběh a díky tomu vznikla ta muzika, tak tohle
úplně to samé. A ten, ten houslař, já si vlastně uvědomuju, jak ti lidé byli nesmírně chytří, jak znali nejenom materiál, tak to museli, ale jak, jak opravdu zatím šli, jak Stradivari potřeboval třeba čtyři periody, aby přišel na ten tvar, že jo. Jo, a pak tahle kniha taky ukazuje, že nebyl opravdu jenom Stradivari, tam jsou nástroje, který některý si myslím, že hrajou možná i trošku líp, jako jo, akorát, že nemají tak slavné jméno, jo. Ale byli to jeho současníci a navíc oni byli nesmírně vtipní, protože oni se předháněli, že jo, si dávali na poutače na ty dílny, že jo, a tam bylo psáno, tenhle houslař, oni bydleli třeba ve stejné ulici v Kremoně, že jo, a tenhle houslař, nejlepší houslař v severní Itálii, ten druhý tam měl nejlepší houslař v Kremoně a ten třetí tam měl zase něco a Stradivari si tam dal cedulku na nějakou dobu a bylo tam napsáno Antonio Stradivari, nejlepší houslař v této ulici. To prostě, takže slyšet, jsou tam i vtipný jako ty, ale tohle není podstatný. Podstatný je, že ty nástroje budou zachycený pro budoucno a že prostě takový nástroje jsou a každý ty housle mají svůj příběh. A dokonce evropského kalibru, protože Evropa byla ta, která ty housle z těch předchozích barokních nástrojů a renesančních, že jo, tahla dokonce a oni se mezi sebou navštěvovali, teď si vím, že neměli ani mobil, ani letadlo, ani nic a takže těma dostavníkama tohle se i učil jeden od druhýho a oni de facto vytvořili takový systém Evropské unie, když jsem viděl, kdo kam chodil, akorát nepotřebovali ten Brusel, protože... A houslová unie. To byla taková houslařská unie vlastně. Vlastně ty nejcennější nástroje, které se tady stavily, byly housle, violy, violončel, kontrabasy samozřejmě. Protože ty smyčcový nástroje vydržejí staletí. A to je to, co mě na tom nástroji de facto fascinuje a co se snažím vtělit i do té knihy, protože ty nástroje, 100 let není žádná míra. A budou tam i tvoje housle, ty máš z 18. století. Ano, budou tam. Já jsem říkal, že prostě je to takový průřez, který ukazuje prostě různý směry, jak ty lidi spolu komunikovali. Tak samozřejmě Itálie číslo 1, to je jasný, že jo, číslo 2 Francie, nejlepší výrobci v smyčců byli Francouzi, o tom se taky vůbec nepíše. Ještě se mi nikdo neptal, na jaký hrajou smyče, vždycky se mě zeptají, na jaký hrajou housle, ale bez toho smyčce ty housle nehrajou. To je pravda, takže i příběh smyčce, no, to nebo osud, nebo... No to jsou vzácný kousky, že jo, to jsou doslova klenoty, jo, některý, ale ty příběhy jsou natolik zajímavý, že já musím být samozřejmě stručný, já to tam nemůžu, to by byla jinak, to by byla Bible, že jo, ale prostě fakt se snažím, aby ty základní věci tam byly, aby si to mohl přečíst i normální člověk, protože to je stejně zajímavý jako knížky o obrazech z Louvru, že jo, takže prostě se snažím ty housle tam prostě do toho tahle dát. Já jsem hodně já jsem takový zapálený na to. Já jsem nadšená, protože... Jak mluvím o houslích, tak to... Já myslím, že je krásný vyzdvihovat, co člověk umí. Ne to, co kazíme, ale to, co umíme a dokážeme. Já ti, Jarušku, děkuju, že jsi nám to sem na tu hodinu přinesl. Končí ta naše káva, můžeš zase vzít své krásné housle z 18. století a jít hrát. Měj se nádherně a děkuji za návštěvu. Ty se taky měj krásně a moc rád jsem tě viděl. Byl Jaroslav Svěcený na Dvojce. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.